co by měl pan Šupíček připomenout? Pro Lenku Ledeckou dáme ještě jednu písně.
naší tváří, co nakresláme Bůh, z náručí jež chrání, od počátku mých snů, slunce nám když září, jak slunce den co den, stoure se naší láskou, co dává matka. A myslím, že to rozhodně stojí za to. Líbí se vám Kex? Přijdete na jejich další koncert? Jedna taková speciální pozvánka, ale museli byste si udělat výlet. Alphaville společně s Kex 1.9. od 18 hodin Porter Arena v Pardubice. Takže kdybyste chtěli do města Perníku, máte jednoznačnou šanci. No a teď otázka na vás. Přátelé, budeme tancovat dál? Tak dobře, tak dáme nějakou muziku, já doufám, že se vám bude líbit, no a za chvilinku se...